guys, mé jméno je Ralf a vítám vás u druhého dílu Let's Playe na hru XEE. Je to přesně tam, kde jsme skončili, já to dám znovu, aby tam byla ta ukázka. Minule jste mi říkali, nebo byl tam koment, že mě nebylo moc slyšet, že byla nahlas hudba, já už jsem to, já vlastně no... Bylo to tím, že jsem v editu dal moc nahlas tu hudbu, co hrála v pozadí, takže už to neudělám a bude to lepší. Jo. A znova ano, a máme tu ukázku. No nejsem vrah. No, tak ukaž ty důkazy, ukáž, no, ukáž se, synku. Ukáž se. Tak co jako, jak víš, že jsem to byl já, no? Jak víš, že jsem to byl já, no? Ne, to není na zadní části hlavy, to je zepředu, co ti jenom zdá. Přímo vosem, jak jsi to spočítal, ty chytrák? Ne, já vím, že to... Než jak víš, že jsem to já? A kurva, asi mě dostali. Nebyl jsem to já. Já jsem totiž klon toho blbečka, co to byl. Protože on zdechl, já jsem jeho klon. Já nejsem Steve Rowland, já se jmenuji úplně jinak, mám jenom jeho identitu, víš ty chytrolíné, hlupy. No, běžte, já vás postřelám. Tak to už by mě trefila při mužce. No, nazdar. No, tak jo, no. Ty jsi dívka z banky. Co to dělá, co ty děláš, no, schválně. Děláš něco? Ne, tak si naser. Káš? Jdem to zahajkovat, celé jim to tu zahajkuje. Nemůžu. A tady na ten shit můžu šáhnout. To mě nezajímá. Co to je jako tam, jak za blbost. Já chci mačkat počítače, nech mě mačkat. No tak jo. To chci rozbít. Bam. Ještě aj tady, to by se neřeklo. Tam tady rozbiju všechno s kolama, to popič. Jdem dál. Dokument. To by vůbec neslyšeli tady tu ránu, ale v pohodě. Už o mě víš, já vím, že o mě víš. Co dělá tady ten krám? Mně se zdá, že to mám nějak moc. No, snad to bude dobrý, že? Tak co zkoušíš tady na to... Teď bys mě práskl, jenom tě jevnu, to tím do hlavy a budeš mít klid. Tak nic, no. Ale tak jo. Co děláš ty? Game over. Já game over, však já pořád hraju tady tak, jsi zahajkovaný, celé postižené. Tady papír teče do bedny, v pohodě. Tak jdem. Ne, to radši ne. Beru cihlu, kámo. Beru cihlu. Cihlou dáme všechno, zvládneme všechno s mojí mocnou cihlou. Potřebujete posily. No, nevím. Já mám cihlu, takže já jsem v pohodě. Do prdele. A já ho nesmím zabít. Tak pojď, já po tobě jebnu jenom cihlu. Mně se tady, já si tě tady schovám, máš smůlu. Ježišmarek, kdo je ten chlápek s tetováním? Nevím, kdo je chlápek s tetováním. To asi bolelo, synku. Aha, tak tady ne. Tu projdem tu má no stres, že?
Ty jo, ty do mě budeš střílet, no tak já tě jebnu, že židlou, nemá jako židlat. O, tebe už můžu zabíjet, hajzle. Čáko, co tady na mě zkoušíš? Ty taky jo, ty chceš taky. To je promítačka, nefunguje. Ani nejde zahackovat, tak to nechci, to vůbec fuj, bé. A tebe nemůžu zabít, že? Ale tebe můžu. Ty už vejš jak malé děcko, nebo jak malý harán. Jsem ho nezabil, ne? Nebo já? Doufám, že ne. To nesmím ho zabít, to je škoda. Co je tady? Hej, tady. Dívejte se, jo, to je úplně nejvíc morda. Bom, sotva tam vejdu už ho, krásně. Ty mě asi nevidíš, co, ale tak v pohodě. Mě to nevadí, když ty mě nevidíš. Ale já tě vidím, takže pohodě. Máme brokádu, to je super, to jsem vždycky chtěl. Jsem mocný Chuck Norris s brokádou. Já jsem. Tak jo. Co tady? Dějte se, to je nejvíc morda. Jo, tohle. Zachytný bod. Dějte. Ne, nehýbej se, já ti to chci hodit do hlavy. A já už do toho nemám střelivo. No tak nevadí, máme střelivo do brokovnice, já jsem v klidu, s brokovnicí jsem v klidu. Bum. Dá si bolelo. Bum. Čáko, bum. Tak z brokovnicí si mě, teď jsem zaplítal. Brokovnicí si vás vyndám všechny, nemáte šanci. Tak pojď, nějakou lékárničku, nějaké střelivo, nezájem, dokud zatím mám čím. Vlastně to bylo střelivo do brokovnice, tak to mě zajímá. Au. Bum. To asi bolelo, co? Já vím. Může to bolet ještě víc. Komu to cpeš? Může prosím tě, tady snažíš, super marný. A teď kam? Teď nevím, kam mám jít, to je v piči. A jo, tak asi jsem. Tak ty ale já jsem lepší, víš, z brokovnice, na mě nemáš. No, zemři, tady zkoušíš na mě, nemáš šanci, super, sráč. Tak jo, no. Nabiju si znova Rkou, pojďme. Jo, a tady už jdu na střechu. To mě zajímá. Úroveň splněna. Násilný, super. Johnson, no hej tady, tak nemám prdeli kulomet. Za chvíli uvěříš. Super. Čak on mě taky dostane a ta mise, jak ho budu vysvobozovat, je úplně nejvíc mega, budu to přísná. No dej mi hák, ty chytrá. Here. No, tak here si nasaj. No tak ne, asi, jakože mohla bys mi to ukázat, že jo, jak se to dělá. Tak to je jasné, že musíš první, ale tak chápu, tebe to asi jen tak nejde. Střel. A jak ona to udělala, že... Ono to jde nějak úplně rychlejš. To jsem posral. No to jde úplně nějak rychle, jakože... Já se tady zabiju, to ne, tak enter to nebyl, tak nebudu už mačkat enter, zkusím se to dole. Ono to jde navíjet rychlejš, to mi netvrďte, že to nejde. To musí jít ovládání. Pohled, střelba, ostatní. Vzít, použít, předmět, další předmět. Chat, mě nezajímá týmový chat, rychle uzdá. No tak nic, no.
Chtěl jsem si to urychlit. Ono to jde prostě nějak, že kliknete a to vám vyjede úplně rychle, jak ta ženská. Já tady jedu strašně pomalu a i to vyjelo úplně rychle. A ono to tak jde udělat i normálně, ale já nevím teď jak. Nazdar. Ví, kde drží Carrington. Já už to vím taky, protože to hrál. Emerald Base. Je mi sniper, děvka. Sniper, no. Je ostřelovací puška, dobře. To je sniper, ty ostřelovací puška. Nemáš šanci, sundám tě. To je asi balovo, co? Teď já jdu první, vůbec neskoušej na mě, já jdu první. No, tak ale jdu první, ne ty. Co tady na mě zkoušíš? A už skáču, už mě to nebaví. Tak pojď. No, ukaž se, no tak asi jo, no, tak to by mě asi dali. To asi balovat, co synku. Vůbec, ty máš taky ne, ty máš taky brokovnici, to vůbec neskoušej, fakt. Ne. Konečně, a já bych měl taky líp mířit, že ale tak ono se to jen tak nedá. Nestíhám to. Jdem dál. Nebo co bude. Tak kde seš ty, babko, ty to musíš to otevřít, ty... Aha, jo, tady jsou další. Jsi Jones. To mě nezajímají nějaké normální, debilní, nejnovější zprávy, nebo co to tam valí. No dělej. Ale taky už bychom jako ten paklíč mohla dát, protože to by to strašně trvá. Bitch. Nemá šanci, já se trefím, tak to bude konec. Tak to otevřu, ne? No, super. Tak jdem. Budu tam dřív než ty. To je tady úplně mega. Ono je teprve tam, jí to trvá. Ono to zase musí tady otevřít, ježišmarja. No, tak to otevři, prosím tě. No, dělej. Granát vám tam hodím. To vás pohřbí. Končíš. Jsi skončil, kámo, ty už to nerozdýcháš. No, tím to říkám. No, tady sniper. Aha, hej, já chci lékárničku, dej sem. No, já si myslím, neunesu více střeliva, to mě nezajímá. Snaž se, synku, na co tě platí. No, už jdu po něm, vydrž. A kde je? Jo, tam. No tak co se schováváš, když jsi sniper, ty minjo? A on netrefil se, on se trefil. On se taky trefil, kde je další? To je jako všechno. No, tak taky, že už jdu, ne? Tak to nedám. No tak to, kdyby se spal dolů, tak by se nic. Jo, prosím tě, jsi asi chytrá jak frekvence 1. No, prokopni to. Dobře, jdem, co dál? Bum. Dobrý, no. Au. Já tady krosím sniperem, jsem menší zabiják, no asi. No tak to vůbec, to mě nezajímá, že ty nabíjíš. No dělej, nebo já umřu, no ještě mám leku. No aha, tak tady taky jako budeš nabíjet, jo, děláš si prdel. Vůbec nebudeš si brát jeho zbraň. To tak, co to je, hoší? No, ukáž se. Děláš si srandu, ježišmarja.
co to může ta děvka? Ne záchytný bod. No super, tak to ne. No nic, já to střihnu, než dojdem tam, kde jsme byli. Jsem zpátky, už jsem tu. Jenom to tady prostřílíme trošku, nechtěl jsem vás připravit do tu akci. Protože teď si je tady vyndám s brokádou a bude to mega. Kam ty jako utíkáš? Ty mi chceš zabít tu děvku. No čepičku máš, jo? Tak ty jsi frajer. No běž tam, skoč. Tak ty jsi jinčí zabiják. Já vím, neměla se být. No, tak to jste teda neměla, děvče, to jste teda neměla, to jsi pěkně posrala. Lékárnička, no, těžká vysta, hodí se. Do you read me, neslyším tě. Na Emeraldu, na vojenské základně v Alapačských horách. Neříkal jsem to náhodou, že tam budou. Říkal. Tak já už jsem to. RPG, jo RPG, tak to by si vystřelil jenom jednou, no, protože RPG je jenom na jednou použití, ale dobrý, no. A on pak vystřelil ještě jednou. A já si na to vezmu tohle, protože... Pojď, umři. Tam je ten s tou bazukou, ale hlavně, že říkal RPG a už tady střídá si po třetí. To by s normálním RPGčkem nedal. Ty troly. Ale tak v pohodě, že? Umři, prosím tě, jsi trápnej. Tak si zahrajím s bazukou trošku, no. Bum! Sundej. Tak to jsem posral. Pojď bezpečnostní systém. Tak já si tady ještě, jdu pro munici. Já si vezmu tady tohle a já to tady vyčistím. Střílej! No teď jsem úplně zblblej, jdem do vrtu. Tady nic není, nevadí. Úroveň splněna. Překonat dohrazení základny. Tak to už je ta dobrá mise, ta nás bude bavit. OK, tohle je pro tento let's play všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, nebo odběr, nebo pěkný komentář. A budu se na vás těšit příště v dalším let's play ze hry XII nebo z jiné hry. Takže díky, mějte se, zdar jak pes.